Kapitáne, obdrželi jsme hlášení ze země. Souřadnice 6307218967123 Delta Bravo Alpha. Mladí pozemšťané vyslali žádost o pomoc v kvadrantu Prameny. Je zde zjištěn výskyt vysoce energetických minerálních energií. Lidé chtějí tomuto sektoru navrátit sociální status. Přepínám. Rozumím. Ověřím platnost procesu. Navazuji spojení s Intermedantem. Nukdach och, putbaech. Heglumech, tingumach, ilduroch. Můžete mluvit normálně. Leďte a přivezte vzorky z dané lokality. Rozumíme, kapsičky. Schváleno. Nastavte kurz na zemi a časové pásmo. Provedu. Zahajuji lokalizaci. Poručíku, dejte skafandry do čistírny. Provedu. Jaký skafandry? Akce Oživme prameny proběhne 20. srpna pozemského času. Zážeh!